Ale jsem tady dneska v Hemoce. Pracuju na své vibraci, protože jak říkám, tak tvá vibrace, tvá frekvence je tvoje největší bohatství, který máš. A jedním z důležitých kroků je si dát to, co zrovna potřebuješ. Ale jak tady se tak přemýšlím, tak přišel pro tebe sdílet můj příběh toho, jak já jsem vlastně to měla s penězi a s hojností a s dostatkem. Jo? A když jsem byla mladší, tak ke mně přicházely spousty věcí zcela zdarma. Jo, zadarmo. A jak, ať to byly kurzy, ať to byly různý spolupráce a lístky na koncerty a všecko to, co jsem si jako přála, co jsem si manifestovala. Manifestace znamená tvoření si svojí reality, svou myšlenkou, tím, že něco pošleš ven, ono se ti to vrátí okamžitě zpátky a záleží na tom, jestli ty to dokážeš a umíš přijmout a v jaký vibraci, na jaký úrovni jsi, tak se ti to vlastně hnedka vrátí zpátky. A jestli to rozeznáš. A je to umění tvořit si svoji vlastní realitu. Fyzicky, materiálně. Takže já jsem si třeba řekla, že bych chtěla jít tady na ten koncert a přišel mi lístek, nebo mi zavolala kamarádka, ale já mám zrovna lístek, super. A v tu dobu jsem to finančně s penězi měla nastavený tak, že se mi jako nechtělo dávat, že jsem prostě se pořád ptala, kde je něco zadarmo a jestli to může mít jako, jestli můžu mít slevu a pořád jsem chtěla jako něco míň, jo, a platit míň. A všimla jsem si toho, že je to propojený vlastně, že tam jsou stupínky tady toho otevření hojnosti. A jeden z těch důležitých stupínků je si všimnout toho, že tady to, chci to zadarmo, je to, že a přichází mi to zadarmo, je energie, která vlastně vzešla z toho já do sebe, nechci dávat finance. Jo, já do sebe vlastně neinvestuju do svého vývoje, do toho, co miluju. Jo, takže jsem jako škudlila vlastně na sobě, na svých zážitcích. I když jsem měla úžasné zážitky, tak přicházely tady z toho hlubokého místa, že vlastně nejsem dost na to, abych si to dala, na to, abych to opravdu žila.